Základní škola Komenského 6 neboli lidově Trojka bojuje dlouhodobě s nedostatkem dětí. Stejně mluví i předběžná čísla z letošního zápisu. Škola se bojí o přežití. V minulosti proto oslovila město otevřeným dopisem. Většina budoucích žďárských prvňáčků má za sebou zápis do školy. Mamka nebude radit ani taťka, to si vybereš ty. Zatímco druhá nebo čtvrtá základní škola svou kapacitu podle předběžných čísel téměř naplnili, Trojka zapsala jen 15 dětí. I když se čísla ještě mohou změnit, opakuje se tu každoroční problém s nízkým počtem žáků. Loni v květnu se kvůli dlouho neřešeným existenčním obavám školská rada obrátila na radu města. Se škola opravdu ocitá v už zoufalé situaci, a to jednak po organizační stránce, jednak po stránce ekonomické. Otevřený dopis podpořili i zástupci rodičů. Třeba Petr Březina se podle svých slov bál o další existenci školy, kam chodí jeho 12-leté dcery. Myslím si, že není tady žádný problém, který by se neřešil na jakékoliv jiné škole. Ba naopak spíš si myslím, že veškeré třeba výchovné problémy, pokud tady jsou nějaké, tak se řeší prakticky okamžitě. Mezi městem a Trojkou proběhlo několik jednání. Došlo i k úpravě přijímacích kritérií. Meziročně ale ubylo u zápisů na 50 dětí. Podle místostarosty Žďár školu určitě potřebuje. Každá škola má své, ale to základní školství je všeobecné a myslím si, že každá škola, každá budova, každý učitelský sbor dokáže podat kvalitní vzdělání. Podle ředitelky Svobodové není pro část spárových rodičů škola atraktivní a děti sem zapsat nechtějí. Máme ve svém odboru jako jediná škola ve Žďáře nad Sázavou vyloučenou lokalitu a zároveň jako jediná škola ve Žďáře nad Sázavou vzděláváme vysoký počet dětí se zdravotním postižením. To byl i případ maminky třeťáka a budoucí prvňačky. Situaci řešili před 3 lety, nakonec ale převážily obavy. Ty důvody v podstatě nebyly žádný konkrétní nebo úplně průkazný, ale byla to prostě jenom pověst. Pověst prostě školy. Mezi druhou a třetí základní školou se letos rozhodovali i rodiče budoucí prvňačky. Po bližším seznámení vyhrála spádová Trojka. Proč tam to dítě nezapsat? Protože ta škola na mě působila velice dobře. Je perfektně vybavená. Myslím si, že má všechno to, co základní škola má mít. Předsudky některých rodičů se má škola po dohodě s městem snažit vyvracet větším otevřením směrem k veřejnosti, nebo třeba užší spoluprací se školkami. Je potřeba rozlišit pocit a je potřeba rozlišit aktuální situaci. Pokud někdo má s tímto nějaký zásadní problém, může navštívit školu, přesvědčit se, jestli se jejich domněnka a pocity zakládají na pravdě. Bývalá třetí základní škola dnes Komenského 6 má kapacitu 554 žáků. Chodí jich sem 270, což je necelá polovina. Integruje i žáky zdravotně postižené a se speciálními vzdělávacími potřebami.